Zloděj kradl ve voliéře. Železnice pozvala do zákulisí. A starobohumínští mají ostatky papeže. Baletky pózující na vlakovém nádraží i v obchodě a jubilejní velká cena v atletice. I takové budou naše nové zprávy z Bohumína. Vítejte. Scéna jako z kriminálního seriálu se odehrála u voliéry okrasného ptactva v parku. Do jednoho z tamních boxů se doslova prostříhal neznámý zloděj. A nebyl to žádný troškař, šel po nejdražším z vystavených exemplářů. Vše nasvědčuje tomu, že se nejednalo o nahodilou krádež. Podobný případ se na Bohumínsku nestal roky. V seriálu Malý pitaval z velkého města zloděj kradl na výstavě. Filmaři příběh nazvaný Exoti natočili podle skutečného případu. Teď by klidně zvládli další pokračování se stejným motivem. Jen místo Prahy by se děj odehrával v Bohumíně, kde zloděj úřadoval podobně. Musel první tady překonat to ochranné pečivo, které je před voliérou. Když si podíváme, jo, tak je to... Tady bylo vystříženo nějakých 40x60 cm. No, překonal první překážku, no a tady začal nám to vystříhávat, že? A tím se protáhl dospělý člověk? Protáhne si, jo. To prostě bylo celé zvednuté, já jsem to zkoušel. Když tady byla policie, potom když odešla, když to řešila, já jsem tam zkoušel, vlézal jsem do toho. Stalo se v noci z neděle na pondělí. Zloděj si z voliéry odnesl samce Bernarda Zeleného červenočelého. Zmizením exota v hodnotě 3000 korun se rozbil chovný pár. Zůstala jen opuštěná samička. Zloděj šel najisto. Určitě si myslím, že to byl na objednávku pták, který se někdo zalíbil a prostě chtěl si ho do svého chovu nebo tak, nebo pro někoho. Druhému ho prodá. Těch červenočelých je dost v republice, ale ty byly jako už chovné kusy. A to znamená, že v příštím roku už mohli mít mladé. Exot původem z Austrálie byl největší chloubou místní expozice. Pachatele, po kterém policisté pátrají, ale dost možná někdo vyrušil. Utekl a škoda mohla být daleko vyšší. Ráno, když tady přišel hospodář voliéry, tak se procházel a zjistil ve 14:10, že tady bude zastřížené to pletivo a z té voliéry mohli jít další ptáci. Je? Jen shodou náhod korely a další opeřenci ze společné voliéry neutekli. Takto velká výstavní a volně přístupná voliéra je jedinou svého druhu na Karvinsku. O asi 100 ptáků se v městském zázemí stará 6 chovatelů místního svazu. I když si říkali, že dvojité oplocení je dostatečné, museli ochranu ještě zvýšit i na úkor soukromí. No, tak je to jako chovatel, je to takové nepříjemné, jak pro mě, tak i pro organizaci, že tady musí být kamery, jo? Prostě dělali se to pro lidi, prostě aby viděli, co tady se bojně, jak krásná voliéra postavené. Snažíme se každý rok obměnit ptactvo, ať lidi vidí, když tady přijdou, sednou si na tu lavičku a můžou se podívat každý rok na něco jiného. Krádeže exotů jsou poměrně ojedinělé. Konkrétně na Bohumínsku chovatelé takový nezaznamenali posledních 20 let. Něco podobného se ve městě odehrálo v první polovině 90. let, kdy zloděj pronikl podobně jako teď do voliéry v parku. Dráha zpřístupnila jindy zapovězená místa. Postaral se o to celostátní Den železnice, kterým žil také Bohumín. Unikátní šanci podívat se do ústředního stavědla, něco jako mozku železnice nebo depa kolejových vozidel, využilo obrovské množství lidí. V sobotu 4. října se sem a do Ostravy sjížděli z celého kraje. Nádraží a železnice. Kolem nich začal v polovině 19. století vznikat dnešní nový Bohumín. Právě tady regionální oslavy připomněly historii a také současnost života na kolejích. Železnice je strašně důležitá pro dojíždění do zaměstnání, do škol, takže v tom regionu je velice, velice silně uplatněná. Bohumín je spjatý velice, velice hodně, má ve své znaku okřídlené kolo. Je to prostě spojnice dvou důležitých tratí, císaře Ferdinanda do Bohumína a z Bohumína Košicko-Bohumínské dráhy. Takže úloha Bohumína je velmi velká.
Železničáři vystavili své největší poklady. Královnou byla nablízkaná parní lokomotiva. I v 58 letech je pořád dámou na kolejích. Pojme 7 metráků uhlí, 13 kubíků vody a váží 118 tun. Byly vyrobeny dva prototypy. To už byl závěr parní trakce, protože už začala motorizace železnic, tak se od páry upustilo. Je to z roku 1956. Teď s ní jezdím jako nostalgické jízdy, je teďka po velké opravě, tak vlastně má premiéru. Hlavní cíl, co jsem šel, tak jsem tady šel na páru 4642, protože ona pochází z Olomouce a jsem taky z Olomouce, takže to je srdeční záležitost. Co vás zaujalo nejvíce? Tak mi taky ta pára 4642 a spíš ty diesely, ty Brailovci 754 a staré elektriky, co už dnes moc nejezdí. Zaujal nás parní vlak, ten byl krásný, že Kuby, jak kouřil, jak jsme jeli. No a tady ty dílny, co tady mají, tam jsou, jak se opravují, že jak jsme byli v těch kanále, jak jsme viděli ten motor, že? A co jsme ještě viděli, řekni Jakubko? No? Vozit? K železnici patří depo kolejových vozidel. V Bohumíně bylo jedním z největších magnetů programu. Malí i velcí se dostali nejen k lokomotivám tak blízko jako nikdy. Jen málo kdo odolal vyzkoušet si alespoň na chvíli, jaké to je být strojvůdcem. To je bežda! To je bežda! Nejzajímavější jsou jistě řada 140, které říkáme bobina. Jsou dva exponáty čísla pořadového 004 a 085. Návštěvníci tady v depu můžou dneska vidět vozidla, které provozují České dráhy. No a dále kooperující dopravci, což je dneska třeba PKP Intercity, s kterými spolupracujeme, takže tady i vozidla tohoto zahraničního dopravce polského. V místním depu se železničáři aktuálně starají o 88 hnacích vozidel a k nim náležejících vagónových souprav. Ta osobní plní stejný účel, podotýkám, že jezdíme s novýma soupravama už přes Bohumín, na mosty u Jablunkova s elefantama, máme tady pendolina deponované v Bohumíně, takže ta osobní opravdu je silná, trošku slabší je nákladní. Dnem železnice žil Bohumín a také Ostrava. Třeba v Železničním muzeu Moravskoslezském na nádraží Ostrava Střed. Můžete tam vidět novou expozici 145 let Košicko-Bohumínské dráhy. Netradiční disciplíny prověřily šikovnost bohumínských dětí. Sportovně braný den pořádala základní škola ve Skřečoni. Na 1,5 km dlouhé trati byla lanová dráha, střelba ze vzduchovky nebo protichemická obrana, v tomto případě běh s kyslíkovou lahví na zádech. Do soutěže se zapojily skoro všechny školy z města a také ze sousední Dolní Lutyně. Motivací k sbírání bodů a co nejlepším časům byly nejen originální medaile. Zajímavostí braného dne se stala práce policejních psů a techniky. Svá auta představili policisté, strážníci a také hasiči. Pro čaj k zahřátí si soutěžící chodili k nefalšované a funkční polní kuchyni. Ji a další techniku předvedl místní klub Ironclad. Hned dva nevšední nálezy nabídl uplynulý týden. Nemalou sumu českých korun v centru Bohumína našel a poctivě odevzdal anonymní nálezce. Radnice zveřejnila výzvu, aby se majitel obnosu přihlásil. Ani týden poté se však nikdo neozval. Informace podá pokladna organizačního odboru městského úřadu. Nález, i když zcela jiný, se objevil v Záblatí. Při rekonstrukci domu v ulici Na Úvoze tam našli dělostřelecký náboj ráže 37 mm. Zlikvidoval ho přivolaný pyrotechnik. Hluboké otevřené výkopy a nedávno opravené sídliště znovu rozkopané. V ulici Svatopluka Čecha a okolí staví Severomoravské vodovody a kanalizace nový vodovodní řad.
Práce už trvají 3,5 měsíce a neskončí dříve než v listopadu. Stavbu zdržuje hustá pavučina inženýrských sítí a za realizace se musel projekt dokonce předělávat. Třeba tam, kde měly vést vodovodní trubky, už místo zabral horkovod. A tak se nákresy měnily a neplánovaně došlo k zásahům do chodníků a dalších zelených pásů. Místní spekulují, do jaké míry byl projekt kvalitně připravený. 1200 metrů nového potrubí si vyžádá investici SMVaku za 6 milionů korun. V neděli se šlo za fotbalem. Cestu na hřiště za parkem si našlo přes 150 diváků. Další kolo krajského přeboru nabídlo utkání FK Bohumín proti Dětmarovicím. Domácí v béžových dresech proti papírově silnějšímu soupeři překvapivě hned z kraje otevřeli skóre. Na další gól si diváci museli počkat až do konce prvního poločasu, kdy Dětmarovice srovnali na 1-1. V druhé půli přišla doslova kanonáda a padlo rovnou 5 gólů. Bohumín Dětmarovice nakonec 3-4. Za domácí třikrát skóroval Lumír Neuwirth. V průběžné tabulce jsou naši 11. A krátce ještě pohled do okresního přeboru. Domácím se vůbec nevedlo. Záblatí podlehlo Rychvaldu a B tým Bohumína Lokomotivě Louky. Slavia Orlová porazila Starobohumínskou Viktorii vysoko 12-1. Nestává se často, abyste v ulicích narazili na baletky. A přece. V Bohumíně se s nimi setkáte na náměstí a také v akvacentru nebo vlakovém nádraží. O nevšední spojení se postaral místní fotoklub se základní uměleckou školou. Fotografové vytvářejí unikátní sérii snímků, která dá z kraje příštího roku tvář nové výstavě. Nevšedně, kontrastně, nápaditě. Projektu fotoklubu Bohumín nechybí odvaha. V pozadí zeď plná grafity a před ní baletka. Jedna z obrazových sekvencí vznikala v Šunichelské ulici. Fotoklub pod K3 Bohumín, který funguje, tak vlastně už fotil Kates v letošním roce a říkali jsme, že uděláme určitě pokračování, protože je to zajímavé, protože jakákoliv dynamická příležitost, jakýkoliv dynamický pohyb, když zmrazíme vlastně tím krátkým časem toho fotoaparátu, tak jsou z toho poměrně příjemné výsledky. A navíc přece si budeme vykládat ty tanečnice, baletky se umí postavit do post, které jsou jakoby zajímavé a líbivé. Jo, a náhodní lidé prostě přihlížejí. Říkal jsem si, že by bylo zajímavé to možná spojit. Udělej mi taky na špičky, pojď do páté pozice. Vodní prvek nazvaný Soutok Odry z Olší jakoby díky křehkým dívkám dostal další rozměr. Na projektu se střídavě podílí 15 fotografů. Baletkám Kateřině a Radce nezmizel úsměv z tváře ani v chladném podzimním počasí. Okolí reaguje si myslím velice dobře, lidi se zastavují, koukají se na nás, myslím, že takové nevšední. Jen tak jsem vlastně nevidí baletky na ulici. Jsem nervózní, protože tady mám více publika, protože jsem vlastně před fotografem. Fotili jsme se u kašny před kinem a tady u té zdi a musím si říct, že tady je to velice zajímavé. Myslím si, že to je jako pěkný kontrast. O jaké pózy, baletní pózy mají fotografové největší zájem? Tak já si myslím, že hlavně stát na těch špicích, protože je to pěkné a hlavně to vystihuje tu baletku. Já si myslím, že pro ty holky to je velká zkušenost, že se nejen objeví na jevišti, ale taky dokážou spolupracovat s fotografama a i v přírodě a vyzkouší si vlastně, že nejsou podmínky takové, jakože osvětlení, ale i v přírodě, jak vlastně vzniká to světlo. Bye.
baletka v akvacentru, baletka ve sportovní hale, baletka na nádraží. Fotografové hledají lokace napříč městem. Projekt je v mnoha směrech průkopnickým. Je to úplně první, nevšední, hlavně pro naši základní uměleckou školu. Setkáváme se s tím teď úplně poprvé, takže budeme se těšit, co z toho vyjde, a doufejme, že hlavně přilákáme nové žáky do tanečního oboru. De facto je to proto, aby ty baletky uměly pokrýt vlastně ten každodenní všední život. Jo, že prostě balet není něco, co patří prostě někde do akvária, ale ve své podstatě dá se poměrně zajímavým a moderním způsobem propojit s naším všeobecným životem. Fotografové teď čekají ještě na sněhovou nadílku, protože část snímků chtějí věnovat zimním motivům. Premiéra originální výstavy bude příští rok v únoru ve foaje kina. Starobohumínská farnost má za sebou největší událost letošního roku. Velkou slavnostní mší si tam připomněli 10. výročí korunovace obrazu Panny Marie Růžencové. Korunkám, které ho zdobí, před lety osobně požehnal ve Vatikánu papež Jan Pavel II. Oslavám výročí přihlížel do posledního místa zaplněný chrám. Víra v něj prý uzdravuje a poutníci za ním jedou i půl světa. To je obraz Panny Marie Růžencové starobohumínské se dvěma pozlacenými korunkami. Mše v neděli 4. října připomněla obnovení kdysi zapomenutého poutního místa. Na přímluvu Panny Marie Růžencové starobohumínska svatého Jana Pavla II. Svěřme Panu Bohu svá srdce a všechny úmysly, které máme ve svých srdcích. Víme z historie, že ten obraz už je tady od 16. nebo 17. století, takže ta historie je bohatá. My teď po té době, která byla po druhé světové válce, chceme obnovit to poutní místo. A proto před 10 lety jsme rozhodli, že zajedeme, aby svatý otec Jan Pavel II. Posvětil korunky, a tím pádem to poutní místo starý Bohumín získává takový větší význam. Mozartova korunovační mše svatá byla jedním z velkých nedělních okamžiků. Vyslechl si ji také Vítězslav Malchar. 16. června 2004 se účastnil výpravy do Vatikánu a osobně se setkal se svatým otcem. Setkání se svatým otcem na mě udělalo hluboký dojem. Ta osobní audience, už ten jeho stav taky takovej už trošku vážnější, ale přesto to působení bylo obrovské. Jsem ještě prosil, otče, vydržte nám ještě. A tak říká, vy Češi. No. Od té doby jsem vlastně se radil vlastně prostřednictvím jeho s tím vrchem tam. Od neděle mají poutníci ještě pádnější důvod, proč zavítat do starého Bohumína. Na mši byla vůbec poprvé k vidění původní relikvie, tedy ostatky svatého Jana Pavla II. Jde o kapku jeho krve na látce. V kostele narození Panny Marie zůstane na pořád. Katolická církev už od začátku uctívá svaté, no, a i tím uctíváním jejich ostatku. A my jsme chtěli uctít svatého Jana Pavla II. Tím, že budeme tady mít v kostele jeho ostatky. Tak se nám podařilo je získat. Dostali jsme je rovnou z ruky kardinála Stanislava Diviše z Krakova, takže budou už tady na pořad. Je to velmi význačná událost a jsem rád, že mě otec pozval na tuto slavnost. Jednak mám rád moc Jana Pavla II. I v mém životě sehrál velmi důležitou roli. No a potom si myslím, že každá takováto příležitost, jako třeba tento obraz, zázračný obraz, uctít a nějak zazdat vědět lidem, že se tady děje něco mimořádného, to mě naplňuje velkou radostí. Velké výročí, velké skutky. Díky manželům Malcharovým je od dubna u kostela socha Jana Pavla II. A farníci uspořádali také děkovnou pouť do Říma. Starý Bohumín se může pyšnit tím, že je na seznamu takových poutních míst jako Velehrad, Hostýn nebo Svatý Kopeček. Někteří jedou po cestě a řeknou, tady jsme ještě nikdy nebyli, to jsme nevěděli. A zůstávají a třeba řeknou, přijedeme zase. Jo? Za 14 dnů přijedou tady poutníci z Zabelkova na Růženec, zrovna k tomuto obrazu. Jeho historii a také výpravu starobohumínských farníků do Vatikánu připomíná televizní dokument. Uvedeme ho dnes po zprávách v síti kabelové televize.
Bohumín bourá další nevzhledné vybydlené domy. V pondělí začaly likvidační práce v pudlovské části Louny. K zemi půjdou tři objekty, včetně toho, který zapálili zloději kovů. Jeho stržení přímo nařídil stavební úřad kvůli bezpečnosti. Likvidace za 1 milion 900 tisíc korun potrvá zhruba 1,5 měsíce. Poslední dům z bývalého geta padne až po přeložce elektřiny. Z mapy Bohumína na přelomu letošního a příštího roku zmizí také domy číslo 96 v Jeremenkově ulici v Pudlově a číslo 130 v Bezručově ulici v Záblatí. Na jejich odstranění město získalo krajskou dotaci. V Záblatí budou práce náročnější kvůli přilehlé budově sousední tělocvičny. Jubilanti se vydali do divadla. Seniori, kterým letos bylo nebo bude kulatých 70 let, se bavili při hře místního ochotnického spolku Boban. Muzikálovou komedii Holky na ocet jim věnovala k narozeninám Komise pro občanské záležitosti při radě města. Jubilanty sedmdesátníky zve každoročně. Pozvánku letos obdrželo na 220 mužů a žen. Bohumín blahopřeje občanům k výročí už od 60. narozenin. Co 5 let nacházejí ve svých poštovních schránkách písemnou gratulaci. Od 80 let oslavence osobně navštěvují členové Komise pro občanské záležitosti. Nejen o odpadech, krádežích a ubytovnách jednal v Bohumíně Svazek měst a obcí Karvinska. Starostové se sem vrátili po roce a půl, zasedali v penzionu ve věži. Kvůli početným krádežím kovů a slabé legislativě se shodli na důrazné žádosti k větší aktivitě dozorových orgánů. Ta poputuje na Ministerstvo životního prostředí. Možnosti řešení sociálního bydlení v návaznosti na ubytovny pak představil náměstek ministryně pro místní rozvoj Petr Smrček. Dotace i evropské by mohl v budoucnu využít také Bohumín pro regulované sociální byty. Letošní sezóna na Odře u Bohumína skončila. Vodáci v sobotu 4. října uzamkli místní meandry. U nástupního místa poblíž Starého mostu do Polska se jich sešlo na 80. Městskou půjčovnu lodí za 6 let fungování využilo přes 8 tisíc lidí. Čtyřem z nich los určil dárek. Vodáci z místního klubu Poseidon symbolicky uzamkli řeku více jak 40 let starým klíčem. Přestože průtok i hladina dosahovaly vyšších hodnot než je obvyklé, poslední letošní sjezd do polského Zabelkova přes chráněné meandry se obešel bez větších obtíží. Na bezpečnost dohlíželi hasiči ze 3 dobrovolných jednotek. Půjčovnu lodí pro město provozuje od července do září sbor ze Starého Bohumína. Řemeslo v Bohumíně nevymře, má naději. Zájem o učební obory se po letech propadu ve městě stabilizoval a dokonce mírně roste. Uvedla to místní střední škola. V půli týdne rozhodila sítě na nové posily, zejména mezi žáky 9. tříd, které čeká výběr povolání. Interaktivní den řemesel byl přehlídkou všech jejich oborů. Letáčky jsou fajn, ale vidět a dokonce si na to moci sáhnout, to sebelepší papír neumí. Jarmark řemesel uspořádala střední škola po třetí, ovšem poprvé rovnou na náměstí. Přišli jsme na to, že na náměstí by to bylo lepší, budeme tady více vidět, pro veřejnost, která tady prochází, školy taky jsou na veřejném prostranství, je to i taková jakoby propagace v rámci Bohumína. My už to máme právě odzkoušené z těch loňských roků, z loňská a předloňská a třeba tam se točí soustruh, elektřinu máme z kavárny, která je naším pracovištěm pro kuchaře čišníky. Obráběč kovů, tento obor je v Bohumíně momentálně nejpopulárnější. I proto, že místní průmyslové podniky profesi potřebují a šikovným studentům po vyučení nabízejí místo. Ti kluci během 3 let se naučí soustružit, frézovat, brousit, na CNC strojích pracovat, zkrátka všechno, co se týká obrábění kovů. V 3. ročníku toho 3letého oboru mají prakticky výcvik na firmách. Musí se třeba nastavit, kolik chcete ubrat, jestli chcete ubrat milimetr, desetinu a tak. No a potom můžete zapnout posuv a ubírat materiál. Obor obráběčkou jsem si vybral asi tak proto, protože mě to baví, líbí se mi ta práce. No a i ten plat, jako by se mi taky líbil.
obor studuje přes 50 žáků. Podobný zájem byl kdysi třeba o práci elektrikáře. Profese pro ty, co rádi něco zapojují a bádají, je lákavá. Obor by potřeboval daleko více zájemců a nudit se rozhodně nebudou. Tady tohle je vlastně ovládání pro kotel, tady je vlastně hlavní regulator, na který se připojí teploměry od kotlu a od vnitřní teploty. Je to vlastně napojené, že když se to vypne, tak to vlastně vypne celý rozvaděč a rozjede se sirena vlastně, aby každý věděl, že se něco stalo. To bylo nouzově vypnuté. U dívek vede v Bohumíně obor kadeřnice. V prvním ročníku mají rekordních 30 studentek. To kuchaři číšníci, ti se na náměstí pokoušeli zabrnkat na chuťové pohárky kolem jdoucích. Připravila jsem nealkoholické mochito, dala jsem do něho třtinový cukr, limetku, matu a monin, vlastně do mochita přímo, takže i z matovou příchutí a dolila jsem to neperlivou vodou. A alkohol se dneska nekoná? Alkohol se dneska bohužel nekoná, protože to je vlastně představení pro základní školy. Střední škola Bohumín má v současné době 620 žáků. Přestože pořád ještě víc studentů školu opouští, než přichází, zastavil se po dlouhé době propad v číslech nováčků. V prvních ročnících máme o 40 žáků více, než bylo ke stejnému datu v loňském školním roce. Nebudu přehnaný optimista, ale řekněme, že je to taková větší skřička naděje. Potřebovali bychom, aby se aspoň ta čísla těch odcházejících žáků po maturitě, po vyučení vyrovnala. V Bohumíně se otevírají dva maturitní obory, sociální činnost a provoz a ekonomika dopravy. Učebních oborů je 7. Obráběč, zámečník, mechanik, opravář aut, elektrikář, kuchař, kadeřník a dvouleté provozní služby. Před 10 lety získali atleti v Bohumíně moderní tréninkové zázemí. Starý škvárový ovál u školy ČSA tehdy nahradil moderní s umělým povrchem. Sportovci za tu dobu prokázali, že ho umí využít ke zvyšování svých výkonů a láká také veřejnost. Letošní jubilejní Velká cena Bohumína se těšila rekordní účasti 205 závodníků. Trati dlouhé 50, 60 a 1000 metrů, kategorie pro děti, mládež i dospělé. Závod, kterým v Bohumíně končí venkovní sezóna, vznikl při otevření nového areálu v září 2004. Byl to historický okamžik pro bohumínskou atletiku, protože ovál na faji dosluhoval, škvára už se těžko dala udržovat, akceschopná, takže my jsme byli šťastní, že zastupitelstvo schválilo těch 6 milionů a něco. Na 10 let provozu je ta dráha ve velmi dobrém stavu. Letošním nejmladším účastníkem byl 1,5letý Ondřej Biálek, který trať absolvoval s pomocí maminky. Jemu i dalším dětem fandila mistryně Evropy v běhu na 400 metrů Denisa Rosolová. Špičková atletka, tehdy ještě jako Ščerbová, tento ovál před lety otevírala. Jsem ráda, že ty děti tady sportují, protože ne všechny města v Moravskoslezském kraji mají stadiony, až když to uškodí, tak se to asi využívá ještě více. A mám radost, protože těch atletů je málo, ono už je hodně sportu, kde se děti můžou zaměřovat, takže jsem ráda, že i pár dětí v Bohumíně se jako soustředí na tu atletiku. My chodíme často na takové závody, hlavně jako běžecké, a já si myslím, že to je jako dobrá věc, hlavně i pro děti, trošku pohybu, že nesedí jenom doma u televize nebo u počítačů. Těším se na ten závod a chodím do té atletiky. Běhám rád a dneska jsem se těšil. Na které místo to vidíš? Nevím. Tak které bys si chtěl? První. V hlavních kategoriích na startu 60 a tisícovky mužů nechyběl loňský vítěz 18-letý Michal Jarošek. Rozběh dal za 7,36 sekundy. Já jsem spokojený se svým časem, který jsem teď zaběhl, takže snad bude osobák dneska. A očekávám, že ve finále zautočím na osobák. Tento rok, jak je ten 10. ročník, tak je tady o dost více konkurence proti mě. Jsem spokojený. Michal 60 vyhrál, když dorovnal svůj osobní rekord na 7,20 sekundy. V závodu na 1000 metrů byl druhý s časem jen něco málo přes 2 minuty.
Mezi Bohumíňáky stanuli na bedně vítězů v 60. také druhý Jan Kaplarčík a první Lenka Jarošková a Tobiáš Šopík. Hlavní poháry putovali k závodníkům SSK Vítkovice. Vyrostla tady řada z atletů i atletek, kteří stáli na stupních vítězů na mistrovství České republiky, ba dokonce byli i přeborníky České republiky. A vrchol byl, když družstvo starších žáků skončilo v celostátní soutěži družstev na 5. místě v republice. Za 10 let se do velké ceny zapojilo přes 1200 lidí. Závod pomáhá získávat nové posily. Bohumínský klub má aktuálně na 100 žáků ve věku už od 5 let. Propojením známých příběhů, bajek a anekdot vznikla inscenace nazvaná Pohádky z klubíčka. Vydejte se s dětmi do divadla. V neděli 12. října hraje v kině K3 Divadýlko Kuba. Představení začíná v 10 hodin. Základní škola na třídě Edvarda Beneše spouští další ročník Školy na nečisto. Budoucí prvňáčci se hravou formou připraví na vstup do velkého školního světa. První část bude v úterý 14. října od 15 hodin. Probíhá v elokovaném pracovišti v Masarykově ulici. Nekalí prodejci útočí na seniory a nebezpečí číhají. Jak se jim bránit? Česká obchodní inspekce pořádá v Bohumíně besedu, která nabídne praktické rady. Ve středu 15. října od 1:30 odpoledne ve velké zasedací místnosti radnice. Výrobky a produkty regionálních zemědělců a řemeslníků, kapela i ukázky. Je tu další selský rynek. K3 zve na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v pátek 17. října od 10 do 16 hodin. Fandové hokeje se dočkali, krajská liga mužů je v plném proudu. První domácí zápas se hraje HC Bohumín v sobotu 18. října, kdy nastoupí proti Rožnovu pod Radhoštěm. Utkání začíná v hale zimního stadionu v 17 hodin. Po zprávách listujeme novým okem a zpovídáme čerstvou držitelku stříbrné medaile z republikového šampionátu, oštěpařku Hanu Holaňovou z Bohumína. Roky jdou, poté konstatuje bohumínská kapela Grok ve svém klipu z narozeninové oslavy v parku. Já pro tuhle chvíli děkuji za pozornost, příště se potkáte s Lukášem, na viděnou.